Tak poprosila jsem paní Zdeňku, aby mě řekla, proč vlastně přišla na biorezonanční detoxikaci. Tak já bych se vám chtěla pochlubit s tím, že jsem se to dověděla od mé nejlepší kamarádky, která chodí na biorezonanci ohledně parazitů. A tak mě to zaujalo a hledala jsem někoho, kdo to dělá v Brně a našla jsem si tady paní Dášenku a tak jsem si zavolala a objednala se k ní. To je jak ze žurnálu, ale samozřejmě důvodem bylo zjistit, jestli jsou nějaký paraziti, že jo? Ano, ano. A právě proto, že mě dělal problém jako v srdíčku, takový chvění, a tím, že jsem se dověděla, že lidé parazity mají a způsobují hodně zdravotní problémy, tak jsem se odhodlala na to taky jít a pak jsem byla překvapená, kolik těch parazitů mám, nebo už ani tolik ne, ale měla jsem a ještě jsem měla tasemnice, tak to mě úplně vyděsilo. To je pravda, no, protože kdyby šli tasemnice odoperovat, že se víme střevo, tak určitě na to paní Zdeňka jde na tu operaci. Jo. No a tak jsme některé teda ty parazity zlikvidovali, srdíčko už mě nevibruje, tak si myslím, že to, co tam bylo, tak se asi zničilo. A dneska jsem tady jako podruhé ještě na doladění a zkoušeli jsme ty parazity, které už jsou pryč a některé se tam objevily nový, což mě říkala paní Dášenka, že se tak může stát, že oni jsou skovaní pod těma třeba původníma parazitama a ti, když se teda vlastně jako odstranili, tak se zase objevily tady ty. Takže ještě dneska děláme znovu biorezonanci. No a doladíme to potom nějakou detoxikací, prostě nějakýma kapkama. Ano, to jsem si koupila, ořechový, z ořechu nebo Z ořešáku. Z ořešáku kapky, který začnu teď užívat. No a potom zase musím přijít na kontrolu, jak to vypadá, jestli těch potvor jsem se už zbavila. Tak já věřím, že jo. Jo. A jinak paní Dášenka je úžasná paní. Děkuju.